Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dnešní pořad jsme udělali se Soňou, připravili na rychlo, protože jsme cítili povinnost vyjádřit se k dopisu, který podepsali lidé, kterých si nesmírně vážím. A byli tam lidé, kteří tady u nás vystupují na Svobodném rádiu. Ať už je to Petr Hampl, Stanislav Novotný, Marek Obertel nebo Ladislav Větvička, bloger. Ale pak už tam byli další, kteří jsou neznámí, obyčejní lidé. Nicméně tento dopis je potřeba, abychom my tady na Svobodném rádiu trochu vysvětlili a vysvětlili postoje, které k tomu vedly. Ale nejdřív asi by bylo lepší, kdyby Soňa ten dopis přečetla celý. Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Ano, mám tady připravený dopis, který přečtu, abyste všichni, pokud ho neznáte, abyste byli v obraze, o čem budeme mluvit. Jedná se o dopis vlastenců vlastencům, takže je to velice zajímavá situace. Vážení páni předsedové, vlastenci, občané, letošní krajské a senátní volby ukázaly, že nepodaří-li se navázat fungující spolupráci relevantních pronárodně zaměřených subjektů SPD a Trikolóry, může se stát, že po příštích sněmovních volbách bude hlas zdravého rozumu v české politice ještě slabší než dnes. Výsledky krajských voleb ve Středočeském kraji, kde se díky vzájemnému odebrání hlasů obě hnutí vzájemně vyšachovala a potřebnou 5% hranici nepřekročilo ani jedno z nich, stejně jako výsledky senátních voleb, kde se díky vzájemné konkurenci nedostal ani jeden kandidát SPD a Trikolory ani do druhého kola, by měly být pro obě hnutí dostatečným varováním. Ve hře je totiž mnohem více než jen volební výsledky obou subjektů. Pokud by se k moci dostal takzvaný demoblok vedený Piráty, byly by brzy zničeny nejen poslední zbytky naší státní suverenity, ale ohrožena by byla samotná existence našeho národa a státu. Jednou z cest, jak tomuto neblahému vývoji předejít, je dle našeho názoru dohoda obou vlasteneckých hnutí na společné kandidáce. Jako voliči obou vlasteneckých hnutí se již nechceme rozhodovat, komu dát přednost. Jsme přesvědčeni, že pokud by šla obě hnutí do podzimních voleb proti sobě, přineslo by to oslabení národních sil v české sněmovně, které by se mohlo stát pro osvobození národa na delší dobu osudným. Víme, že není snadné najít konsenzus pro společný politický postup u subjektů, které si za normálních okolností konkurují, jsme ale zároveň přesvědčeni, že tak, jako se to podařilo našim ideovým odpůrcům, tak je třeba se o to pokusit i v táboře českých patriotů. Zvažte prosím tuto možnost spolupráce a ve jménu příštích generací se pokuste překonat vzájemné animozity a sváry, které vždy v minulosti vedly k porážce našeho národa. Dejte nám tolik potřebnou naději, aby se letošní rok stal rokem vlasteneckého vítězství. My, čeští patrioté a vlastenci, vám v tom budeme rádi nápomocni. Dopis je podepsán Praze dne 1. ledna 2001 signatáři 1. ledna 2021 a podepsal jej, a jak říkal Vladimír, Petr Hampl, Stanislav Novotný, Marek Obertel, Josef Nos, doktorka Alice Tomková, Ladislav Větvička a tak dále. A to byli, myslím, ti, kteří jsou nejznámější z nich. Takže Vladimíre, tak zaprvé tady ten dopis a myšlení těchto vlastenecky smýšlejících lidí, kterých si znovu opakují, velmi vážím a velmi rád si s nimi tady povídám v rádiu, tak má logický podtext. Oni si říkají, jestliže se dokázala smluvit takzvaná demobloková opozice do koalic, tak by se měla smluvit vlastenecká strana. Potud to je velice logické, ale poslouchejme dále.
Tak zaprvé, vy všichni, kdo se zajímáte o politiku, vy všichni, kteří si pamatujete, tak víte, že od samého začátku vzniku České republiky byla koalice jedna jediná, a to koalice v době, kdy byla TOP 09 na vrcholu své moci po nalití 10 miliard z Vatikánu, kdy udělali koalici se STAN, tedy starosty a nezávislými. Tato koalice přesáhla pohodlně 10%, protože takové jsou stanovené pravidla. To bylo ještě v roce 2010. Nebo 12, teď nevím. V loni, teda ne v loni, ale v roce 2017 před posledními parlamentními volbami se opět utvářely jakési koalice a dokonce se tam rýsovala koalice STAN a KDU, ČSL a ODS. Ale jestliže si pamatujete, tak všichni tito představitelé těch stran nakonec od té koalice ustoupili z jednoho prostého pragmatického důvodu. A to, že se obávali, a po právu, že by nemuseli překročit 5-10% a ve případě trojkoalice 15% hranici nutnou pro vstup do sněmovny. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Už dnes se začínají objevovat první nesváry a první rozepře u těch koalic, které ještě nejsou na papíře. To jsou zatím oznámené možnosti koalice, ale nikde tato koalice nemá písemnou formu. Nejsou to ještě oficiální koalice. Oficiální koalice, se dozvíme, vznikne až tehdy, až bude jako koalice zařazená na volební lístky. A první taková rozepře už se začala obývat u Pirátů, kteří se začali obávat, podle mého názoru dost naivně, že by STAN je mohl být úspěšnější, vychází přitom ze senátních voleb. K těm se dostaneme později. Takže tam to samé už se objevuje mezi ODS, TOP 09 a KDU ČSL. Protože preference KDU-ČSL i to jsem to říkal, ODS a ta třetí je TOP 09, tak tady v podstatě jsou pod 5%. Jediná strana, která podle preferencí by se dostala do sněmovny, ODS. Takže já jsem přesvědčen a věřím, že se nemýlím, že do voleb bude všechno úplně jinak. Věřím tomu, že vznikne koalice Piráti a STAN, protože podle preferencí tato koalice je velmi silná, ta získá určitě více jak 10%, a u té druhé koalice, trojkoalice, jsem přesvědčen, že ty strany půjdou jednotlivě, protože 15% nemají šanci dosáhnout. A ti politici to vědí, to nejsou hlupáci. To je jedna věc. Druhá věc, která mě na tomto dopisu trošičku je zavádějící, tak oni tam smístili, a znova opakuji, jsou to lidé, kterých si vážím a budu s nimi rád spolupracovat ve Svobodném rádiu se všemi těmi nahoře jmenovanými, tak srovnávají senátní volby se sněmovními a krajskými. Přičemž senátní volby jsou velkým specifikem naší politické scény, protože lidé senát neuznávají a svou nechuť dávají najevo tím, že nechodí k volbám. A to, že se nedostal žádný z kandidátů Trikolory ani SPD do druhého kola, není vinou tou, že by šli proti sobě. Nýbrž je to vinou voličů SPD a v podstatě i Trikolory, kteří k těm volbám nepřišli. A hlavně je tady další věc. SPD dělá ohromnou chybu, já jsem to Tomiovi Okamurovi vyčítal, že oni dávají své kandidáty, i když jsou to známí lidé, tam, kde nejsou doma. Tam ti lidé nemůžou uspět.
To též dělá Trikolora, ale hlavní chyba, vážení, je v tom, proč neuspějí vlastenecké strany, a teď mám na mysli pouze SPD, protože k tomu vlastenectví u Trikolory se dostaneme, tak protože nepracují. Podívejme se, já budu příklad Pirátů, tady na Kladensku. Tady na Kladensku se vyhrála senátní volby sotva 40-letá paní, teďka nemyslím, že je Šípová nebo tak nějak, a naprosto neznámá paní, která je naprosto mimo mísu. Ale Piráti, kteří mají hodně peněz, nejenom ze státního rozpočtu, mají stejně peněz, jako má SPD, ale jsou placeni i Serešem, norskými fondy, a jsou placeni i ze strany americké ambasády, tak dělali to, že v rok před těmi senátními volbami si tato paní založila neziskovou organizaci na Kladně a rok zaplatila lidi, kteří pomáhali důchodcům. Zvyřizovali jim úřední záležitosti, nosili jim potraviny, zkrátka pracovali pro ty důchodce a dávali o sobě samozřejmě na Kladensku nebo přímo v Kladně hodně slyšet. A pracovali tak rok. A za vším byla tato paní napsaná. A pak přišly senátní volby. A protože ti lidé, kteří a k senátním volbám chodí především buď straničtí příslušníci, anebo starší lidé, tak si to pamatovali paní z toho, od těch Pirátů, myslím, že se jmená Šípová, a hodili jí to tam tak, že ona vyhrála ty volby. Ještě tady by, jestli můžu, Vladimíre, tady ta paní, tedy současná senátorka, bylo jasné, že Piráti dávají na kampaň obrovské peníze. Protože když to můžu srovnat s tím, co chodilo do schránky, tak vlastně jejich kandidátka přišla vůbec jako první a několikrát posílali vlastně letáky, a na těch letácích je to teda doktorka, právnička, která má čtyři děti, že má, a ona tam měla budu se za vás rvát a takováhle hesla, takže možná, že opravdu oslovila tímto lidi. Jinak v té politice je kandrdas a její účinkování třeba potom v tom krajském nebo tady v tom okresním formátu je prý tragické. No, tragické my to víme od primátora Kladna, kdy se jednalo o regulaci nebo neregulaci herních automatů a kasin a různých těch zařízení, tak ta paní vystoupila a ti, kdo tam byli, nebo to mohli sledovat na přímém přenosu na YouTube nebo kde to bylo, tak v této vystoupení bylo naprosto tragické a sklidila smích, protože ona vůbec neví, jaká by je. Ona vůbec nezná problematiku, ale ničeho. Ona tím, že sice je vyštudovaná právnička, ale že měla 4 děti, tak celá léta nepracovala. Ona byla s těma dětma. Ale tady je přesně to, co si Soňo řekla. Bylo vidět ty peníze. Já teda schránku nevybírám, tak já jsem se to, a ty jsi to hned vyhazovala, ty Piráty. Takže já to nevěděl, ale je to tím. Ale hlavně, jediná strana ze všech, který se zúčastnili voleb, systematicky pracovala na tom, aby na tom kladenském volebním okrsku ta Pirátka byla vidět. Aby vykázala činnost. A ještě největší paradox, vážení. A to mám od magistrátu Kladna, kde máme velmi dobré vztahy. Myslím s vedením teďka současným. Tak den po volbách, po druhém kole, kdy ta paní kandidátka za Piráty zjistila, že opravdu zvítězila, pouhý jeden den po těch volbách neziskovka, která působila pro starší lidi a pro ty potřebné lidi celý rok, byla ukončena. Takže účelově, ale ty peníze tam byly vidět už jenom z prostého důvodu. Podle informací tam měla přes 10 zaměstnanců. Ti museli být placeni. Která strana, která nedostává norské fondy nebo od Sereše z Open Society? No, nebo taky z Arabských Emirátů a podobně. Nebo taky z Emirátů a tak dále, protože Piráti samozřejmě jsou řízení muslimy.
Kdo z těch ostatních stran by měl peníze na to, aby platili ty zaměstnance, který by ty služby pro ty občany prováděli? Žádná. Žádná strana, která nedostává tyhle ty peníze zvenčí, by si to nemohla dovolit. Ani Piráti ne. Takže to je jedna věc. Další věc. Žádná strana nemůže takhle pracovat, protože na to nemá. A takže není důvod, jako důvod, který uvádějí pisatelé, že šli proti sobě. A řeknu příklad, jak působí Václav Klaus. Když kandidoval na Kolínsku, Petr Žantovský, o kterém se předpokládalo, že je notoricky známý, ukázalo se, že není, za SPD, tak proti němu pan Václav Klaus mladší postavil tu paní učitelku, která se bojovala u soudů kvůli té Arabce. Kohoutová se jmenovala, paní ředitelka to byla, která bojovala proti té muslimce Šátku, která v podstatě nedoložila ani, že má základní vzdělání, jakékoliv vzdělání a tak dále, tak dále. A proti nakonec to stejně nevyhrála. Ani paní Kohoutová, ani ten Žantovský. Vyhrál to místní člověk. A o tom tam dopis je samozřejmě. Místní člověk to vyhrál. Vyhrál to učitel nebo ředitel školy, kterého každý zná. A ten, kdo se politikou komunální, ale i tou celostátní a celosvětovou zabývá, tak velice dobře ví, že nejvíce volitelní všude na všech úrovních jsou notoricky známé osobnosti. Lékaři, učitelé, policajti, jo, když už teda jako skončili, vysvat, Standa Huml. Zastupitelé. A tito lidé, nebo známí a dobří zastupitelé nebo starostové. A když požádal Petr Žantovský nebo Tomio Okamura na žádost Petra Žantovského, teď nevím, kdo to tam Václava Klause odložil, oslovil, aby stáhli a nešli proti sobě v tom volebním obdobu okrsku Kolín kandidát SPD a kandidát Trikolory, tak Václav Klaus mladší odpověděl, že mu je úplně lhostejný nějaký japonský obchodníček. Ať si ten obchodníček dělá, co chce, že mu nemá co rozkazovat a nemá o co žádat. Že se ho nebojí. Byl tam tehdy, to vyjednával Jirka Kobza. Kobza, Jirka. A mluvil s paní Zahradníkovou. No, ano, Jirka Kobza. Majerová Zahradníková. Ano, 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 ano. Takže, ale Václav Klaus to potom ve veřejnosti tohleto vzkázal. Takže není pravda, že jdou proti sobě. Zásadně se mýlí pisatelé v krajských volbách. Krajské volby se nedají počítat celostátním průměrem do 5%. Vrát se k tomu, ale tohle to je důležité. Každé krajské volby se nepočítají celostátním průměrem o vstupu do těch zastupitelstev jako ty parlamentní, ty sněmovní volby. Každý kraj si dělá vlastní v podstatě statistiku. A SPD v krajských volbách získalo o několik, nevím si, o 10-12 zastupitelů více než před 4 lety, když šli v koalici pouze pro krajské volby s SPO Zemanovci. Tehdy tu koalici podepsali, protože měli podporu prezidenta Zemana a mysleli, že jim to pomůže. Ti SPO, ti Zemanovci, se tam potom dostali taky asi o tři zastupitele krajské míně než SPD. Ale protože potom chtěli jít i do sněmovních voleb, na což SPD nepřistoupilo, a šli letos do těch krajských voleb samostatně, tak získali 0,0 prd. Takže se tam opět prokázalo, že se vyšplhali do toho krajského zastupitelstva tito krajští zastupitelé za SPO po zádech SPD a především jménu Tomia Okamury. Takže tam v tom se mýlí.
A teď se k tomu vrať, co jsi chtěla ještě já říct. Já jsem k tomu chtěla ještě k tomu Petrovi Žantovskému, a té, který kandidoval na senátora, a proti němu teda paní Kohoutová, tak velmi důležitá věc je tam ta, že SPD mělo vstřícnou pozici. SPD by se bývalo domluvilo, ale bohužel k té dohodě a domluvě nedošlo, protože to jenom chci ještě jako dopilovat, protože ze strany Trikolory, ze strany Václava Klause mladšího, bylo naprosto odmítavé stanovisko vůbec se bavit s ním. Vůbec se s nima nechtěl bavit. A jak tedy se máte s někým dohodnout, když ten dotyčný, ten druhý, se odmítá o tom problému vůbec bavit? Vůbec ano, přistoupit k dialogu. A podle mě ten dialog je potřebný právě k tomu, aby se mohli lidé domluvit. Jistě, že je to složité, ale jsou to politici. Musí se chovat diplomaticky. Snad jim jde všem o věc. A to je právě ten otazník. Komu tady jde o věc? Tak já bych jenom dodal k tomu, když už to teda chtěla dopilovat, tak ještě jednu věc. Když se paní nebo se SPD obrátilo přes tisk nebo přes média nebo přes někoho přímo na Václava Klause, tak ten řekl, že nemá o čem se s SPD bavit. Že s touhle stranou se on bavit nebude. Ano. Takže on, to je ten vykřičník. Tak další problém, který se tam uvádí. Vlastenecké strany, pro boha, vážení přátelé, vy, kdo jste pamětníci jako já a zabýváte se politikou, tak se podívejte, co pro naší zemi udělala rodinka Klausovic. Za Václavem Klausem je privatizace, velký průser, který nazval Miloš Zeman podvodem století. Přišli jsme díky Klausově privatizaci o 2 až 3 biliony korun jako stát, protože se rozdali za hubičku, se rozdali ty majetky a ty firmy a já nevím co všechno těm zahraničním takzvaným investorům. Ekonomové někteří říkají 2, někteří až 3 biliony korun. Uvedu jeden jediný příklad. Názorný příklad. Československo jako vnitrozemský stát, to znamená bez přístupu k moři, bylo největším provozovatelem zámořské námořní flotily. Československo jako mělo ze všech vnitrozemních států naprosto největší a nejobdivuhodnější flotilu lodí, z nichž některé byly sotva rok, asi dvě tam byly sotva rok ve službě, fungl nové. A co udělala Václav Klaus? Přišel kožený, přišel s $1000 v kapce. Ještě víc kožených. A co říkal přesně tak? Víc takových kožených. A co se stalo s námořní flotilou? Rozprodali ji, stejně jako další díky těm svým harvardským fondům firmy, vydělal na tom 10 až 15 miliard korun, uklidil se na Bahamy do daňového ráje, které nemají smlouvu s žádným státem na světě pro vydávání zločinců, právě protože oni ty zločinci tam takhle chodí a platí jim tam ty místní daně. Sice nízonky, ale oni z toho žijou. Jo? Oni z toho pěkně žijou. A my jsme přišli o námořní flotilu. Díky velké privatizaci Václava Klause. Podívejme se na Livii Klausovou. Oni se vědělo, že je asi v 10 nebo dokonce 15 dozorčích radách nebo správních radách velkých firm, včetně ČEZu, že tam nemůže všechny obsáhnout pracovně, ale ze všech brala veliký peníze. To nebyla čestná funkce, Vladimír? To nebyla čestná funkce. To jsou tam ty dozorčí rady, těch třeba ČEZ, tam si vydělávají ti lidi na dividendách několik milionů taky za rok, jo? Ty členové těch dozorčích a správních rad. Takže ona byla snad v 10 nebo 15, přesně už to nevím. Václav Klaus mladší, naprosto průměrný učitel matematiky na gymnáziu, tak díky prezidentu, jeho tatínkovi Václavu Klausovi, dostalo toto gymnázium volnou ruku, takže se z něj stalo soukromé gymnázium, které zaplatil v podstatě stát a sponzoři,
kteří šli panu prezidentu Klausovi na ruku, aby z toho dostali zase nějaké zpátky, nějaké protislužby. No a samozřejmě syn tatínka prezidenta se stal ředitelem. A co je zajímavé, Václavu Klausovi skončil druhý mandát a krátce na to byl Václav Klaus mladší, zbaven funkce ředitele. A co dělá, než šel do politiky, nevím, protože oni mu nabídli místo řadového učitele. A řeknu ještě jednu takovou perličku. Václav Klaus o sobě tvrdí, že je matematik, učitel matematiky. Máme dobrého známého, nebudu ho jmenovat, ale dobrého známého, kde mu se lze vyřešit, a je to i doloženo, že ten dobrý známý chodil s Václavem Klausem na gymnázium. Do stejné třídy. Do stejné třídy a dokonce seděl snad v obřadu od něj, blízko něj. A když měli letos, v roce, loni, abiturientský večírek. 2021, abiturientský večírek, protože to byla matematická třída, tak si udělali takový sranda matematický test. A víte, co nám ten známý prohlásil? Václav Klaus mladší totálně propadl. On byl nejhorší ze všech těch matematiků, kteří se na tom abiturientském sjezdu sešli. Ale to je jenom jako perlička. Takže další věc. Tady v tom dopise, a znova opakuji, aby nedošlo k mýlce, jak Petra Hampla, tak Stanislava Novotného, tak Marka Obrtela, tak Ladislava Větvičky i paní Tomkové, majitelky zámečku v Příčově, si velmi vážím, velice vážím. A budu je zvát do pořadu. Všech si vážíme. Všech si vážíme. Všichni, celý Svobodný rádio. Ale oni se mýlí. Oni se mýlí v jedné zásadní věci. Trikolora není v žádném případě vlastenecká strana. Podívejme se na rozdíl v programe. Jako první dlouhodobý, a budu mluvit v bodech, nebudu to rozvádět, má SPD referendum. Tomio Okamura už to tam prosazuje, ještě když jsem hned přišel jako Úsvit do sněmovny. Dodnes se to nepodařilo. Ne, ještě není stále prováděcí zákon. Trikolora je, pan Václav Klaus, je proti referendum. Proti referendum, říkám v množném čísle, aby se nebylo že to... Že máš špatnou koncovku, že nemáš. Že nemám špatnou... Proti jakémukoliv referendu, proti všem referendum je. Protože proti... říká, že lidé nejsou na to dostatečně informovaní, vzdělaní, aby mohli rozhodnout sami. Jako kdyby hlasy, kterými se dostal do sněmovny za ODS, nedávali titíž lidé, kteří by chodili k tomu referendu. Pokud budu hlas, dali hlas ti lidé v ODS, jako za ODS, tak ti byli moudří, vzdělaní a chytří. Ano, tak se to říká. To byli titíž lidé, kteří by šli k referendu. Takže pan Václav Klaus manipuluje. Někdy jsou veřejnost lidé, kteří by šli k referendu, tupci, a jindy jsou to géniové, protože ho zvolili. Přímé volby mu nevoní. Další teď si nakousla. Přímá volba prezidenta. Co prohlásil Václav Klaus veřejně? Je to dohledatelné někde na těch záznamech, že pokud by, že s tím nesouhlasí, aby veřejnost neznala veřejnost všech problémů a celé problematiky prezidentského úřadu, volila přímo prezidenta republiky. Prohlásil Václav Klaus mladší, že pokud by ve sněmovně přišel návrh na změnu ústavního zákona o přímé volbě prezidenta, vrátit ji zpátky k volbě parlamentu, to znamená 200 geniů ve sněmovně a 80 supergeniů v senátu, takže by proto okamžitě zvedl ruku, protože považuje přímou volbu za jednu z největších chyb, které se v demokracii v České republice stala. To je zásadní rozdíl. Odvolatelnost politiků. Václav Klaus prohlásil, že pokud by bylo možno odvolat politika, tak by politici vylétávali jak sršní z hnízda, jak by je lidé vyhazovali. A já říkám, a co je na tom špatného?
Nikdo by přece nevyhodil. A teďka nebudu se zabývat tou technologií, jo? Je to propracované. Nikdo by přece nevyhodil dobrého politika. A co taková hmotná zodpovědnost, Vladimíre? Další věc. SPD prosazuje hmotnou a trestní odpovědnost jednotlivých politiků na všech úrovních. Zatímco na městech, tedy v obecních a městských zastupitelstvech, to funguje, máme tady několik příkladů, kdy bylo trestní oznámení na zastupitelstvo, které odsouhlasilo nevýhodný nebo zmanipulovaný korupční majetek. A můžu to potvrdit z osobní zkušenosti, protože já jsem byl v jednom takovém zastupitelstvu jako opozičník, které prodalo hluboce pod cenou nějakou nemovitost, vyšetřovala to policie. Já jsem byl volán k výslechu a když se podívali na hlasování a viděli, jo, Kapal, ten byl proti tomu, pan Kapal, tak vy jste z oblika, vy jste hlasoval proti tomu. Jo? Takže tak to platí, ale u politiků v Senátu, u politiků ve sněmovně to neplatí. A Tomio říká, proč by měli být politici v komunálu a v krajských volbách jiné pozici než ve sněmovně a v senátu. Podívejme se, krajští zastupitelé Ústeckého kraje za ODS a ČSSD, tam rozkrádali ten ROPID, Severočeský kraj, to je ten rozvoj toho regionu, 16 miliard, nebo 18 miliard tam je schodek. Hrozí jim vyšíleně vysoké tresty. Ale co se stane, když tady pan Kalousek ze sněmovních pozic objedná si firmu italskou na modernizaci tanků T-72B nebo 2 nebo 4, já nevím, aby byly kompatibilní s vojsky NATO, bylo jich 278. Ale jakmile se podepsal kontrakt na 10 miliard korun, tak vláda, tatáž vláda, kde seděl Kalousek, tak tatáž vláda ten se rozhodla, že si tady necháme jenom pár tanků a ty ostatní, že se zruší. No co, samozřejmě se stát musel zaplatit té italské firmě účelný zisk, to je těch 10 miliard. A byl někdy stíhán Kalousek? Padáky, nebyl. Proto to chtěl ten Okamura změnit. SPD ne, tak neříkám Okamura. SPD to chtělo změnit. Václav Klaus je proti tomu. Nedej bože, aby se začaly vyšetřovat podvody v privatizaci. Andrej Babiš sliboval, že se posvítí na OKD. Posvítil si starou bačkoru, protože mu zavřeli hubu. Protože na něj mají takový kompro, že musí poslouchat. Další věc, kterou je rozdíl, naprostý zásadní rozdíl mezi Trikolorou a SPD. A to je sociální politika. Zatímco SPD se bere za to, aby obyčejní lidé se měli lépe, tak Václav Klaus by nezvyšoval i o valorizaci důchody. On by je nezvyšoval. V té sociální sféře, možná jsem na něco zapomněl, ještě mě připomeň, jediná věc z těch 10 hlavních bodů, která se shoduje SPD s Trikolorou, je inkluze. A to je asi málo. Ale to je vidět tady, že teda Klaus tomuto oboru rozumí. Tak. A v těch ostatních věcech mi přijde opravdu, že někde plave. Ale to samozřejmě není všechno. Vememe si jeho přístup k Evropské unii. Tak, zásadní otázka. A teď jsme tady zásadní otázka. Děkuju, Soničko. Václav Klaus byl zásadně proti vystoupení z Evropské unie, stejně jako jeho otec, který prohlásil, jeho otec, že vystoupení z Evropské unie v současné době by bylo dětinské. Václav Klaus mladší se potom nechal veřejně slyšet. Ano, jsem stejného názoru, vystoupení z Evropské unie by bylo dětinské a jsem proti snahám o Czechzit. Jenomže najednou přišly senátní krajské volby a Trikolora propadla. Nemá jediné. A preference. Poslední preference, které tak mají pod 2%. A Okamura, a přiznal to i mainstream, že roste, a už mu tam přiznávali a tomu ubírají 12%. Takže
tady vidíme tady, důvod, proč se najednou účelově změnila názor na Trikolory na Evropskou unii. A teď si hypoteticky vezměme, že by byl Okamura takový hlupák, jakože není v žádném případě, a na tenhle ten návrh by přistoupil a jednal a Trikolora by se tam dostala. Pan Václav Klaus by se dostal do sněmovny, protože o tomu jde. První věc, která by byla, že by se okamžitě postavil proti vystoupení České republiky z Evropské unie. Na to dám krk a mám ho jenom jeden, protože Václav Klaus je eurohujer. To si musíme uvědomit. Nevadilo by mu euro, ale teď ještě ne. Přičemž euro by nás totálně ještě ochudilo. A další věc, prosím vás. Vážení pánové, kteří to podepsali, tam ty ostatní, kteří tam jsou, to jsou důchodci a lidi, kteří nemají vliv, ale ty první, to jsou známí lidé. Tak ti si vůbec neuvědomili, že nelze spojovat dva vůdce stran, když Tomio Okamura na Trikoloru nijak neútočí. Nikdy. Ale co Václav Klaus? Ve sněmovně, a je to ve sněmovním tisku, já jsem Tomio mi to posledně ukazoval, že to vytisk, když tady byl, a čet to tam přesně, prohlásil, že SPD je banda kriminálníků. Dopa Roma, řekněte mi, vy byste se spojovali se sousedem, který vám nadává do kriminálníků, který vám dělá všechno, pomlouvá vás, kde může, a vy byste se s ním spojili a šli jste dělat společnou grilovačku? Určitě ne. A toto je totéž, prosím vás. Trikolora není vlastenecká strana. Nikdy nebyla a nikdy nebude. A ještě jednu věc řeknu, než zase pustím ke slovu Soňu. Pamatujete si, Jany, je to tak 2-3 měsíce, když si potom přečelt preference, tehdy to dělalo 1,6 Trikolory, tak Václav Klaus veřejně prohlásil, pokud se Trikolora nedostane do sněmovny, odcházím z politiky do soukromého sektoru. Nebudu politice mimo parlament. Toto jsou slova vlastence. Podívejte se na Tomáše Vandase. Ty se v roce 2010 jen tak, měli 4,80, dostali do parlamentu a establishment dostal takovej strach, že jim radši tu dělnickou stranu vymýšlených důvodů zrušil. A ten člověk se tam už teďka nemá šanci dostat, protože má nálepku nácká a extrémisty, já nevím, co ještě, jsou to lži. A co dělá Tomáš Vandas? Bojuje, rve se za naši vlast, za naši svobodu. A je velice vstřícný. Je to jediný předseda tyhle té malé strany, který připouští, že nepůjde do voleb a podpoří SPD. A teď jsme u toho spojování. Podívejme se, kolik tady máme vlasteneckých stran. Jejich celá přehršel. A já mám krk jeden a zapsadím ho, že se nedokážou spojit a udělat jednu velkou partaj. To se o to snažil kdysi, když zakládal Alianci národních sil Karel Janko. A předtím Pavel Matějka. Je to v podstatě práce, která se nemůže podařit. Nemůže se podařit. My taky jsme volali celou dobu po sjednocení vlastně vlasteneckých sil a prošli jsme se s tím od roku 2014, ale jak je vidět, tak situace je pořád stále stejná. Vždycky jsme říkali, ano, oni všichni chtějí být náčelníci a nikdo nechce dělat jenom ty obyčejné indiány. A to tady hraje taky to ego těch jednotlivých vůdců, tady těch straniček, že se chtějí prosadit. Takže je to velmi složité a pakliže se tady mluví o konsenzu a společném politickém postupu právě u subjektů, které si za normálních okolností konkurují vzhledem k tomu, že ta situace se neustále vyhrocuje a je pravdou, že volby, které budou letos
8. a 9. října, jak již vyhlásil prezident, budou nesmírně důležité. Já bych řekla, že jsme vůbec na hraně zlomu, že balancujeme a je velice důležité, kam se dostaneme, protože také můžeme spadnout skutečně do úplného. Já použiju jméno předsedkyně Evropské komise. Spadneme do lejna. Tak. Ano, to si řekl to slušně. Takže asi takhle ta situace vypadá, Vladimíre. Jak tedy toto řešit? Tak ještě jedna věc je, co si musíme uvědomit všichni, kteří se zabýváme tím dopisem, který napsali v dobré víře. Oni to mysleli dobře. Ano, to je výzva. To je výzva, to není nabádání. Oni ten dopis dostal jak Tomio Okamura, tak Václav Klaus. Ale musíme si uvědomit ještě jednu věc. Jestliže někdo chce fúzovat, a nic jiného než fúze by to nebyla, ano. Koalice je v podstatě fúze, tak to znamená dvě důležité a zásadní věci. Za prvé, musí přijít slabší za silnější. Zatím Trikolora to vypadá, že se do sněmovny nedostane. Okamura má našlápnuto k dobrému výsledku. Měl by to být zájem Václava Klause, aby přišel za Okamurou a řekl, nikdy nebude chodit Okamura za stranou, která má necelé 2% preferencí, protože ho nepotřebuje. Já si myslím, že Klausovi mají co vracet tady tomu národu. A my neznáme stanovisko Trikolory, my jsme neslyšeli žádné jejich vyjádření, takže my samozřejmě mluvíme, my jsme na straně SPD, Tomia Okamury, a tu druhou stranu můžeme jenom dedukovat z toho, jak se zachovali. Proto já jsem mluvila právě o tom Žantovském, protože tam byla vstřícnost ze strany SPD. Zatímco ze strany Trikolory tam byl prostě arogance, arogance. A i ty další projevy vůči Tomiovi, to je přece naprosto sprosté. Nehledě na to, že pan Václav Klaus mladší, a to mám od poslanců nejenom SPD, ale dalších, je velice arrogantní, nepříjemný člověk. A teď si řekněme, hypoteticky, kdybyste opravdu šli do těch voleb společně. Jak by to dopadlo? A Václav Klaus by se tam dostal. Samozřejmě, že by okamžitě v té sněmovně začal torpédovat volební program a sliby SPD. Jestliže jednou někdo zradí program, zrazuje pokaždé. Jestliže někdo zradí svoji stranu, zrazuje pokaždé. Jestliže někdo zradí vlastní stát, zrazuje víckrát a pokaždé. Václav Klaus byl zvolen s největším počtem preferencí díky svému jménu, že předtím nic nedokázal, za SPD. A co začal? Začal torpédovat program SPD. Teda, pardon, ODS. ODS. A vedlo to tak dalece, že byl vyloučen. A tak si Strucu založil Trikoloru. Jenomže zapomněl na jednu věc. On si myslel, naivka jeden politický. On byl totiž politický panic. On předtím v politice nebyl. Neznal to. Ale on si říkal, já jsem byl jsem dostal v roce 2017 nejvíc preferencí z celého státu. Založím si stranu a převálcuju ODS. Zapomněl na Sarajevo. Ono totiž tady už před lety bylo Sarajevo. A něco podobného udělal i Ruml, Pilip a další, kteří, když byl Václav Klaus na služební cestě v Sarajevu a nepadlo tam 7 kulek, padlo tady 7 argumentů, tak ho chtěli odstranit z vedení ODS. A co se stalo? Vážení, který si to pamatujete, mi dáte za pravdu. Tito lidé upadli do politického, jsou to politický mrtvoli, Ruml, Pilip, kdo o ní dneska slyší. Ale ODS a Václav Klaus tehdy se semkla a posílila. V tom projevu večer, když přijeli tam někde v Praze, tak řekl, puč se jim nepodařil. Nic se neděje, jedeme dál a ukážeme. Cílu ODS ukázal, vyhrál potom volbu. A přesně to čeká pana Václava Klause mladšího.
On je dneska ve funkci nebo v pozici toho Rumla, Pilipa a dalších. Je na druhé straně. A je zrádce a proto ty preference, protože on si mylně domníval, že všichni ti, kteří mu dávali preferenci kvůli ODS, takže budou teďka volit Trikoloru a ono to tak není. A další ještě je zásadní věc. Václav Klaus se spojil, nebo respektive byl osloven miliardářem a bývalým senátorem Valentou, který se stal miliardářem díky tomu, že ovládl hazardní hry. Říká se mu král hazardu v České republice. Je to těžký milionář. Miliardář. A ten podpořil v krajských volbách stranu soukromníků. Byl penězi. Samozřejmě to byl mylný krok, protože to je tak zprofanovaná strana, že nezastupuje soukromníky, ale zastupuje jenom pár lidí, kteří se chtějí dostat k lizu. Takže propadli. Tak se obrátil na Trikoloru. A bude tam sypat peníze. Sypal by miliardář, král hazardu, vlastní peníze do strany, která by šla bránit a chránit lidi, která by šla bojovat a rvát se za to, aby se tady obyčejní lidé, pracující lidé, měli lépe a nebyli tak odíráni. Šel by miliardář, král hazardu do strany, která by chtěla vystoupit z Evropské unie a jemu by vyschl příjem z dotací? Ani náhodou. A tam je zásadní chyba těch pisatelů. Trikolora není, nebyla a nikdy nebude vlastenecká strana. Trikolora je strana ODS Bčko, který se snaží obnovit tu slávu v 90. letech a je to strana pro prachaté. Je to strana pro podnikatele, pro korporátní manažery. Je to strana, která by ráda drancovala rozpočet tak, jako drancovala ODS tehdy. Tam je zásadní chyba. ODS není vlastenecká strana. Václav Klaus není, nikdy nebyl a nikdy nebude vlastenec. A je to o penězích, o velkých penězích. A je to o penězích, přesně. Protože tak. Jakýkoliv donátor, který takhle podporuje nějakou politickou stranu, tak to nedělá z dobroty srdce, ale přesně proto, že on očekává. Očekává, protože tam se točí skutečně obrovské peníze, obrovské informace. A informace, to je v současné době snad nejdražší komodita. Ano, ano. Takže tohle, o to všechno tam jde. A z tohohle důvodu, prosím vás, se Svobodné rádio domnívá, že snaha v dobré víře a v dobrém předsevzetí těch signatářů toho dopisu padla na naprosto neúrodnou půdu. A ještě řeknu poslední věc. Jak by to dopadlo, já jsem to nedořekl, kdyby se spojili. Dopadlo by to tak, jako to dopadlo, když se do strany dostal člověk, teda do parlamentu dostal člověk vyšplhavší se po zádech a jménu Okamury a chtěl z toho hamtat peníze. Najednou chtěl 63 milionů a najednou chtěl sesadit Okamuru. To znamená, šel přesně cestou Marka Černocha a Úsvitu, kdy Tomio Okamura vybudoval Úsvit, dostal se do parlamentu, získali nějaké peníze od státu podle zákona o volbách a o hlasech. Oni ho vyštvali pučem, peníze si nechali a rozfofrovali. Pan Marek Černoch má soukromé letiště i z letadle. A podobně to chtěl udělat i poslanec Volný, v Severomoravském kraji. I Okamura poušen a vedení SPD to ustálo. V evropských volbách kandidoval pan Volný se svým novým uskupením v rámci Aliance národních sil a dostali... Ano. Ne, s paní Samkovou. No pardon, tam byl Černohorský. Tam byl Černohorský. Tak s paní Samkovou. Ano. A paní Samková a její po uskupení, včetně pana Volného, získali 0,0 prd. Po volbách, nebo o příštích volbách toho 9. nebo 8. 9. října, tak pan Volný půjde do voleb a dopadne
hůř než sedláci u Klunce. Nikdo ho nebude volit, nikdo ho nezná, kromě jeho rodiny. Ale bude mít radost, že jeho hlas nedostane Tomio. Nedostane Tomio, přesně tak. A tady to by čekalo SPD, kdyby se dalo dohromady s Václavem Klausem a Trikolorou. Protože si uvědomte jednu věc. Znova opakuji. Zatímco v současné době, a i mainstream to psal, že jsou dvě strany, které rostou, a to je Piráti a SPD. Na Klaus klesá. Ze začátku, když vyšel, tak měl přes 4, teďka mu to klesá, protože se zjišťuje, že je neschopný. A najednou on by chtěl prachy naprosto stejný, jako má SPD. Dopadlo by to totiž naprosto stejně, jako s panem Volným a předtím s panem Černochem. No vůbec ani nechci domýšlet těch konců, které by nastaly v případě, že by tyto dva kandidovali spolu, protože já bych tam viděla první věc, kterou by udělal Klaus, že by z té strany vystoupil, že by se separoval a šlo by mu o to, co nejrychleji se spojit třeba s Babišem a podpořit Babiše. Ale ono se tam ní... já mu nevěřím prostě ani nos mezi. Já mu taky očima. Nevěřím. Já mu taky nevěřím. Ale co se týče toho Babiše, ono totiž bez Babiše to nepůjde. Jo, to je. A jsou lidi, kteří vyčítají věc, SPD, že uvažuje o eventuální spolupráci s ANO jako na vládní koalici. Vážení, jakmile vzniká jakákoliv koalice, volební, předvolební, povolební nebo vládní, tak se jedná, velice těžce se jedná o průnikových programových bodech. A každá strana koalice musí ustoupit. Ale některé body, ty zásadní body, Okamura říkal, když bylo už předjednáno koalice v 2017, předjednána, ano, než to zakázala Merkelová, tak teďka mají být nějaký v Německu volby, doufám, že už ta Merkelová nebude. No, přestane být kancelářkou. No, ale tak on tam bude někdo jiný a budou postupovat stejným tom. Ale tam říkal už tehdy, tady u mě v rádiu říkal Tomio Okamura, že tam bylo 5 zásadních nejdůležitějších bodů, od kterých neuhne. To znamená, že tam by byla šance se ubránit nejen islamizaci, protože Babiš by musel to respektovat, že jinak by šel od válu, jinak by v podstatě by to přestal být premiérem, by ta vláda padla. A teďka poslední věc. Uvědomte si jednu věc. Příští volby budou soubojem Pirátů a SPD. Vůbec ne, ano, nějakých koalic, ale Pirátů a SPD. Pirátů jako synonyma zničení České republiky, a SPD jako synonyma záchrany České republiky. O tom to je. A každá spolupráce s nevlasteneckou stranou by podrývala autoritu a vůbec i u voličů by podrývala autoritu SPD. Já osobně, kdyby ona to ten mojho kamarád, já už jsem s ním hovořil po telefonu, ona to v životě nepřistoupí, ale taky se ještě Klaus neozval, že jo? No právě. Tak já osobně bych koalici SPD a Trikolory nevolil, protože by tím můjím hlasem dostal hlas i Klaus. A Klause já volit nebudu, i kdybych radši neměl k volbám. Víš, ten dopis mě tak trochu připadá, jakože vyzývá k jakémusi ponížení. Ano, lidé by měli mít v sobě pokoru, ale tak, aby nechali po sobě dupat. A právě ten přístup toho Václava Klause mladšího, já se budu opakovat, ale to pro mě je úplně zásadní věc, když někoho takovýmhle způsobem dehonestuji, tak nemohu očekávat, že ho ten druhý bude vítat z náručí. Pro mě úplně zásadní věc je vyjádření Václava Klause mladšího k tomuto dopisu a dále bych vůbec neuvažovala, my jsme to teď analyzovali všechno, ale neuvažovala o nějakém spojení do té doby, než se Václav Klaus mladší vůbec, pokud se vůbec vyjádří, jo, k takovéto situaci. Jemu jde o hodně. Peníze má zajištěné,
Zatímco Tomio, vzpomeňme, při minulých parlamentních volbách si s Radimem brali půjčku. Ano, každý 9 milionů korun na svůj osobní soukromý majetek. Takže tito lidé opravdu proto udělali hodně, maximum proto udělali. Mají za sebou spoustu práce, spoustu zkušeností a tady proti ním stojí člověk, který v podstatě nic nevybudoval a ke všemu přišel jako k hotovému, protože vždycky s tím svým jménem měl otevřené dveře. A jak tento člověk... I proto člověk... tolik preferencí, proto jméno. Ano, ano, proto jméno, protože otec zakladatel ODS a jeho syn, takže to samozřejmě mu nahrávalo i v tom směru, že ODS zrovna v té době, že by měla teda, že by šla dopředu, že by získávala nové voliče nebo prostě měla takový program, aby zaujal, tak prostě oni nepřesvědčili. Oni tam mají ty své stále lepší lidi, ty své členy, kteří jsou pracháče, ekonomicky, podnikatelé. Navíc ekonomicky propojení, no. Takže jako to jsou kluci, co se plácají po ramenou a je jim v ODS dobře a budou ODS volit vždycky, že jo. Tak pokud tam byl Klaus mladší členem, tak ano, jako tatínek a tohle, tak mu ty preference dali. A on určitě pomohl ODS, ale bohužel on přece jenom proti ním měl jiné názory, podle mě teda zdravější názory a hlavně měl ambice se dostat v ODS na vrchol. Ano. A to už mu zatrhli, že jo? To tam už on s nima ty společné ekonomické vazby neměl. Takže oni si podrželi svoje jisté a Klaus se dostal do takové pozice, že byl vyloučen. On se totiž stal předsedou ODS a to samozřejmě se netrpí. Nicméně, já jsem tady hovořil o těch podnikatelích, ale to jsou většinou lidi, kteří sosají ze státního rozpočtu peníze a z dotací. Něco podobného jako Babiš. Tam to je klientela. A ještě jednu věc. On tam na svých blocích nebo na svých článcích horoval proti a my s naší misi v Afganistánu, že bychom se měli vrátit. Bylo to po podpisu takzvané mírové smlouvy Trumpa s tím Talibánem. Ale když kvůli tomu chtěla Tomio Okamura svolat mimořádnou schůzi sněmovny s jedným jediným bodem a to je mise v Afganistánu, tak měli 39 podpisů. Aby se ta schůze mohla svolat, potřebovali 41 podpisů. Obrátili se na Václava Klause s důvěrou, s tím, týden předtím proti tomu naší účasti psal článek. Velice ostrý článek. Já, když jsem si ho přečil, tak jsem říkal, Hergo, to bych podepsal. A víte, co řekl Václav Klaus? Já to nemůžu podepsat, tu schůzi. Já už jsem to slíbil Černochovi, že se o tom jednat nebude. Ať tam teda jsou. Takže tady vidíte aspoň, co to je za člověka. Káže víno, teda káže vodu, pije víno, anebo rum. To nevím. No, protože ten dopis je teda skutečně takový závažný a protože nás to oslovilo a vyjadřovali jsme se k tomu, tak jsme také chtěli vědět, jaký názor máte vy, vážení posluchači, naši přátelé, rodino. Jestli máte něco na srdci, něco, co byste mohli třeba doplnit, a nebo jaký máte názor. Velice by nás to zajímalo, protože většinou jsme v takové symbioze s vámi. Takže pokud máte k tomu co říct, k tomuto tématu, budeme rádi, když zavoláte. Vladimír vám řekne telefonní číslo. Je to známé číslo do studia Beta 731-720-756 a máte na to půl hodinky, protože v 6:30 musíme končit. Takže neváhejte a točte. Protože já se musím spojit s panem Skalickým, jak jistě víte, při posledním pořadu nám to strašně zlobilo, ten zvuk. Takže já potom v 6:30 předám vysílání do studia Kladna Martinu Dukátovi a spojím se s panem Skalickým, abychom ten zvuk vyladili. A budete pilovat. A budeme pilovat, ano. Takže jestli máte k tomuto tématu něco, můžete... Je to téma závažné. SMSky,
psát, volat i sem do studia. A já myslím, že je správné, aby k tomu byla diskuze, taková veřejná diskuze na toto téma, myslím, že je smysluplná a že je obohacující. Takže skutečně pakliže chcete k tomu něco říct, zavolejte. A Vladimíre, co ty ještě, bych se dotkla Trikolory, jednoho závažného bodu, který mají v programu, nebo v programovém prohlášení, a sice, že v Evropě byl mír díky NATO 75 let. To nemají v programovém prohlášení, to vyhlásil, to nemají v programu. Já jsem to tam četla teda v tom prohlášení. Ale to proto vyhlásil Klaus a já jsem si, to byl jeho názor, protože dávat, to, oni jsou pro podporu subsetrvání v NATO, to já vím, ale ano, dopověz to teda. Já jsem to tam četla a vím, že právě tady z toho prohlášení my jsme vycházeli a proto to teď zmiňuji. Ale jaký je to prohlášení, řekni, co řekla? Že jenom díky NATO. Ano, díky NATO. 75 let v Evropě nebyla válka. No, a co ty tisíce mrtvých v Jugoslávii? Co to zničená infrastruktura? Vůbec ne vojenské cíle? Tam se bomba... Natolik. Bombardovali mosty. Na to zapomněl, co málem, co válka proti migrantům, když to je válka, to je hybridní válka. A co dělá NATO? Co dělá NATO ve sporu Řecka, člena NATO, a Turecka, člena NATO? Co dělá? Nic. Máš telefon? Výborně. Tak. To máme ještě další. Tak, můžeme mluvit. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Michal, já neposlouchám celý pořad, tak nevím, jestli jste to náhodou nezmínili, ale pro mě je to tam jasné, že jak starší, tak mladší Klaus jsou členy stejné zednářské lože. Ano, to jsem zapomněl. Děkuji. Vlastně tam dál není o čem uvažovat. Přesně tak, já na to zapomněl, ano. Já jsem se chtěla zeptat, jestli jste ten dopis, jestli ho znáte, o kterém jsme mluvili. Ne, nesleduju to až tak všechno úporně, nedá se to, je toho moc. Ano, je to dopis Petra Hampla, který signovali ještě další vlastenci a jedná se o to, aby se SPD a Trikolora do těchto voleb, které budou v říjnu, aby se spojili. A tak tuhle problematiku vím, jenom jsem nečetl ten dopis, nevím ty konkrétní formulace. Petr Hampl je ovšem taky v určité loži, takže tam není co řešit. Ano, děkujeme moc. Děkujeme moc, ale každopádně díky za to, já to zapomněl, že oba dva jsou stejní členové židozednářské lože. No a to je tak důležitý, že tam dál, jako jestli jim někdo ještě chce věřit, tak je blázen. Ano, tam přesně tak. Zkušenosti hovoří ve 100% naprosto jasně. Ano. Ono to do sebe tak zapadá. Děkujeme pěkně. Díky moc, naschle. Zdravím posluchače. Ano, děkujeme, naschledanou. Tak ano, na to jsme zapomněli. A to je opravdu ta důležitá věc, že podívejme se, co dělají židozednáři. Ty jsou v podstatě za novým světovým řádem židozednáři. Nejvyšší level nebo nejvyšší ty zasvěcení židozednářů, to jsou ti nejvyšší bankéři, kteří tvoří tu úzkou skupinu okolo Rothschilda, Rockefellera, toho nového světového řádu. Tam žádnej mimozemšťan není, jak to tady někteří tvrdí, a žádný prediktor a takovýhle věci, to jsou bankéři. A podívejme se, co dělá papež, to je taky židozednář. Jasně. Vladimíre, ještě bych se k tomu tématu vrátila. Vzpomněla jsem si na léto, na Příčovi a na to, jak to tam probíhalo, jak vlastně na tuto schůzku vlastenců, jak byl pozván i právě Václav Klaus mladší, a nakonec se tam nedostavil. Za to tam přišel Tomio Okamura, který nakonec byl přece jenom pozván. Jestli se nemýlím, jak ty jsi to zmonitoroval, tuhle situaci? Tak já už jsem o tom hovořil několikrát. Václav Klaus si udělal velký promo, že bude v Příčovech na setkání vlastenců, protože on takhle oblbuje lidi s tím, že je vlastenec. Přitom vlastenec není, nikdy nebyl a nebude. A tak na svých, dokonce si to nějaký oblastní sdružení ODS někde v Praze přisvojilo. Trikolory samozřejmě. Trikolora. Přisvojilo si to, jakože to je jejich akce, kde vystoupí předseda a tak dále. My jsme proti tomu strašně moc brojili,
A já jsem tam dokonce odmítl přijet. Ano, my jsme tam nebyli. Protože jsem řekl, že nebudu dělat přenos, kde bych musel v rámci objektivity dát slovo Klausovi, a to jsem nechtěl. A Václav Klaus, když viděl tu odezvu, protože se proti tomu postavil třeba například Stanislav Novotný, který je duchovní otec s paní Tomkovou, tak ten tam taky nejel. Idea byla taková, že tam nebudou žádní politici. Ano. Ale vzhledem k tomu, že to bylo porušené, tak také z toho důvodu tam ani vlastně Stanislav Novotný potom také nebyl. Ale máš pravdu, že Trikolora si tam dělala velkou propagaci s tím, že my dokonce jsme se domnívali, že to pořádá Trikolora, aspoň tak to bylo formováno. No nedomnívali, my jsme věděli, jak to pořádá Tomko, a jsme tam byli před rokem. Ale těch... zarazili jsme se, že to pořádá Trikolora, ano. Že si to dovolí vůbec napsat. Přesně takhle to vyznělo, jo, já neříkám, že... Proto jsem volal Amplovi. Mm-hmm. No a tak potom vlastně, když mimochodem Václav Klaus mladší neřekl nikdy, že tam nepojede. Vlastně do poslední chvíle očekávali, že se dostaví Václav Klaus mladší. Nicméně on pak řekl, že byl někde v Soběslavi nebo někde na... A to je jedno, on řekl, že ale... je zaneprázdněn a byl nedaleko na nějakém mítingu, kde bylo asi 5 lidí. No tak to nevím, kolik tam bylo lidí, ale v každém případě takhle... Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, můžete mluvit. Já se omlouvám, panem Václavem Klausem se vůbec nebudu zabývat o ničem. Škoda času. Já mám jinou věc, jestli teda prominete. Mě třeba vadí, že tady ty letadla lítají a moří oblohu a já mám na elektrárně 20% za minulý rok nižší výkony a teď ještě do toho Gates dostal povolení, že může nějakými balóny, nanočástice kvůli oteplování, to bude dalších 30%. Jo, ale teď si představte tu situaci, kdy vlastně Merkelová Evropa chce Green Deal a přitom dopustí, aby zatemnili oblohu a utlumili ty světelny. Ano. Paradox, máte pravdu, oni tomu říkají stmívání. Ano. No, jako to je zvláštní zkušenost, jo, takže budu poslouchat. Hezký večer. Vám taky. Mějte se. Hezký večer. Tak tady jasně vidíme, z tohohle příspěvku, co volal posluchač, nesmyslný nakládání Evropské unie, Evropské komise, tam oni nejsou tak hloupí, že by to nevěděli. To je úmysl, to je schválně. Oni chtějí dostat stavu, že té elektriky bude tak málo, že se bude třeba používat smět elektrika jenom určitou část dne. Vzpomeňme na to. Je to záměr. Vzpomeňme na to, zase pamětníci to moc dobře vědí, jakým způsobem Nikolaj Čaušesku šetřil nebo likvidoval státní dluh. Tam v Rumunsku směli topit a svítit jenom 3 hodiny denně. Taky voda teplá a studená. Jenom 3 hodiny denně. A k tomu nás chtějí dostat nedostatkem energie elektrické paní Merkelová, když prosazuje sluneční elektrárny a přitom stmívají. A přitom máš tady, chtějí mít elektroauta, to znamená, že spotřeba elektřiny bude daleko větší. Nebude. Slničko nebude. Ty elektroauta budou tak drahý, protože neustále sledujeme trend chudnutí střední třídy, jo, až se ta střední třída dostane do chudoby, stejně tak, jako se tam dostávají už některý lidé. A ty auta budou stát tolik, že si je nebude moc lidí koupit. A to je taky záměr. Záměr Evropské unie, Evropské komise je, aby se snížila, pokud možno naprosto zrušila, mobilita členských nebo lidí v členských státech. Takže jestliže tady bude pár elektromobilů pro ty nejbohatší, že budou stát tolik peněz, že si je nebudeme moc koupit, no tak na ně elektrika bude. To radši pustí elektriku jim a nám ji zavřou.
No dobře, samozřejmě takováhle idea. Ano, já neříkám, že by to tak nemělo do budoucna být, ale nicméně, jak vidíš, tak ta výroba těch aut skutečně přechází na elektrickou energii. Takže uvidíme. No, já neříkám, že... Volkswagen přestal vyrábět elektrické auta, protože je nemá kdo kupovat. Nikdo je nekupuje. No, oni mají v takovém stavu, že tam mají nějakou závadu, takže já nevím, kolik asi 100 000 vyrobených aut někde leží a neustále přemýšlejí, kde, jak to vylepšit, aby mohly být dané. To byly ty auta, které objednala německá pošta. Jo, že ale budou elektroauta existují a bude jich čím dál víc, Vladimíra. Ale je to cesta do slepé uličky. Já si také myslím, že to je slepá. Ale máme tady další dotaz. Cesta. Tady krátký příspěvek do diskuze. Kauze nebrat, píše Standa z Plzně. Ano. Máte pravda, pane Stando. Já osobně jsem říkal, kdyby se, tak ono to nehrozí. Tomio říká, že to je úplně nesmysl tohleto, jo. Že by naštval svý voliče. A já mu říkám, no to by si naštval, konkrétně mě teda hrozně, protože kdybyste se spojili s Kauzem, tak já bych vás nevolil. Víš, já chápu, že lidé jsou nešťastní, protože ta situace opravdu není růžová a někam se řítíme, my pořádně ještě nevíme, ale jako skutečně budoucnost není optimistická. Takže chápu, že lidé hledají cestu z toho marazmu ven a proto třeba sednou a v dobré víře a dobří lidé napíšou tento dopis, ale přesto mně se zdá, že je naivní, že po tom, co všechno vlastně víme, jak celá ta situace probíhá, jak se kdo chová, tak některé věci prostě se nedají spojit. Tak názor? Ano. Dobrý večer do studia. Pan Hampl i pan Žantovský jsou podle mého pro trikoloru. Panu Okamorovi bych doporučoval nepančovat hnutí. Ztratí svůj ryzí základ. S pozdravem, Tomečková. Mm-hmm. Paní Tomečková, a to je přesně to, co mi tady už od 5 hodin říkáme. Ano, ale my jsme chtěli slyšet váš názor, tak jsme rádi za něj. Samozřejmě, že nám píšete. Tak na jednu stranu já mám taky takový dojem, že pan Žantovský, i když je v radě ČTK za SPD, tak on SPD nijak tam neprosazuje. Ne, SPD mělo na nějaký problém svůj názor a on ho neprosazoval. To znamená, že se tam nechal za SPD zvolit a teďka si jede po svým, což je taky v podstatě neloajální. A o tom, že pan Petr Hampl, on je pro trikoloru, protože on o sobě říká, že je pravičák. Ano. A považuje trikoloru za pravicovou stranu. A já se mu marně snažím vysvětlit, že trikolora vůbec není pravicová strana, že to je klientelistická strana. Mě tam vadí právě ten sociální neprogram a divím se Petru Hamplovi, že tyto věci víc nebere v potaz a že přesto, že říkám, je to ano pravice, všechno, tak on jako sociolog ví, jaká ta situace potom ze sociálních problémů můžou vznikat. Takže já prostě na jednu stranu ho nechápu. Ale já ho chápu. Pro mě je to naprosto logický. Jestliže je tady ti, co chtějí zničit republiku, udělají koalice a žvou, jak to vyhrajou, že ovládnou sněmovnu, proč by neměla udělat vlastenecká ta strana, teda vlastenecká fronta, něco podobného. Ovšem problém je s tom, že oni za vlasteneckou stranu považují trikoloru. To je ten problém. Já si myslím, že největší problém je ten, že oni už se nechtějí rozhodovat mezi jednou a druhou stranou. A jak to vidím, tak stále asi zřejmě budou muset se rozhodnout. A je na nich, jak vlastně ty volby dopadnou. Trošku oni to hází na ty druhé, vlastně tu svoji zodpovědnost za tu situaci, protože i ti pisatelé, všichni, kteří to podepsali, mají zodpovědnost za tuto situaci. A je i na nich. Tohleto mi přijde trošku, že je alibi určitých vlastenců. Ten dopis. Já to tak nevidím. Já říkám, že ty to vidíš tak, já to vidím jinak. Já to vidím tak, jak jsem řekl, na jedné straně, na druhé, ale znova opakuju, to,
ty řeči o těch koalicích a spojení jsou jenom zatím proklamace. Myslím těch demobloků a pirátů. Jsem přesvědčen, že koalice Piráti a STAN, tak ta se uskuteční, protože oni těch 10% určitě získají. A řeknu i proč. Je to čistě z pragmatických důvodů. STAN má dneska většinu senátu. A já se hrozně divím, že nechali dělat předsedu senátu toho Tajtrlika Vystrčila. No, já když jsem ho poslouchal v tom projevu, tak já jsem si říkal, Ježíši Kriste, tenhle ten člověk, vždyť je jak Pepek Vyskoč ze Švejka. A to už jsme no. probírali, ano, a ano. Tak jsem se divil, že tam nedali někoho z toho STANu, ale když jsem si vzal ta jména, tak on tam nikdo není. Tady ještě velice zajímavá věc. Ale já to chci říct. Proč s tím STANem? Oni potřebují podporu senátu, aby prosadili třeba ústavní zákon nějaký, kdyby si vyhráli, a byl Bartoš premiérem, potřebují senát. Jasně. A senátu je STAN dominantní, potřebují STAN. Proto ta koalice. Ale budou to mít teďka těžké díky panu prezidentovi Zemanovi, tím, že on vlastně vyhlásil den voleb, dny voleb, tak tím pádem vlastně pakliže jde do trojkoalice do voleb, tak má vymezených pouze 90 milionů korun na volební kampaň. Pro všechny tři strany. Tak si to vemte teda, každá ta strana 30 milionů. Tak co to je, že jo? Ale tak je to určité omezení právě pro tady ty uskupení, více uskupení, tedy koalice, s tím, že se musí vejít do částky 90 milionů ani korunu navíc. Oni by ty strany, přesně konkrétně ODS, ty peníze stejně nedávalo, protože mají sponzory. To jsou ti jejich sponzoři, to jsou ti korporátníci, to jsou ti manažéři, to jsou ti majitelé těch firm, z kterých dostávají zakázky státní a sosají ze státního rozpočtu. A ti by jim dali donátorské dary. Jo? Takže ano, prezident jim tím udělal čáru přes rozpočet, proto taky žvou jak postřelná liška. A udělal to pan prezident dobře. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Martin Praha, teďko vás zdravím, Vormnichová. Zdravím do studia paní Soniu a vás, pane Kapale. Taky zdravíme. Jak vás poslouchám o tom mladém Klausovi, tak jako nezbýváme nic jiného než souhlasit, protože já jsem ho sledoval ještě, když byl ještě v ODS, jo. Ty příspěvky, které on dával na Facebook, tak mě opravdu bavili a bavilo mě, jak on vlastně šlape po té ODSC, jako jo, takže byl vtipnej, byl prostě trefnej, jako všechno. Říkám, tyjo, to by bylo docela dobrý, kdyby přece jenom jako tu stranu založil a dostal se do toho parlamentu a bylo by vlastně, že by posílili vlastně tu vlasteneckou scénu, že jo. Jenomže v této době, co on předvádí, je opravdu úplně nechutný, jo. Přesně takže tak. Já už spíš na něj mám alergii. Jo, jak už jenom když ho vidím a nejde o to, že nějaký fyzický handicap, jako na to já kašlu, to já jako vůbec na to nekoukám, jo. Ale to, co on jako kolikrát prezentuje svýma slovama, tak to je fakt jako, to je fakt. Ano, máte pravdu. Tam jako samozřejmě ta ODSK, tam mě taky žere, jako teda bývalýho, když si voliče ODS, tak jako nechápu, jako je ještě dneska může někdo volit, jo. Já to i svým známým říkám, který jsou takový ty zarytý ODSáci, a jim říkám, jako vy jste se asi zbláznili, jako jo, teď jim říkám vlastně, co ten Fiala, že jo, jako včetně tý pan Evropský unie, jo, a napojení na Landsmannschaft, a tak dále, jo, jako říkám, jste se prostě úplně zbláznili, jo, no a oni si zase myslí, že jsem se zbláznil, já když volím SPD, takže to je těžký, že jo. Jo. Ale chtěl jsem se ještě zeptat to asi k tomu Klausovi, prostě nic, jakože že i starý Klaus teďkom, jak má takový ty vlastenecký keci, tak já si myslím, že si broucí zuby na to, že by šel kandidovat znovu. Ano, ano, já taky. Ano, já taky. A to je jenom takovej můj postřeh, jak to sleduju. A chtěl jsem ještě dostala se mi do rukou taková tabulka, kde je vypsáno z 90. let veškerý ty loupeže, které se děly v naší zemi, jo, jako i včetně těch strán a jmén popsaný tam. A já jsem teda slyšel o tom, že to byly 2 až 3 biliony
A tady v této tabulce je vlastně cifra nějakých 4,6 bilionů. Dokonce. A nejsou tam vlastně ty zlikvidované firmy a takový, takže to ještě není všechno. Jestli chcete, pane Kapali, já vám to když tak pošlu na maila. Pošlete mi to na maila, já to přečtu potom, ano. No, protože byste se na to podíval. Já jsem dostal informace, které zpracovával už nebožník Tomáš Ježek. A ten mi poslal tehdy právě částku, kde to měl taky v tabulce, ale bylo tam právě rozdíl 2 až 3 biliony korun a psal mi tam podle technologie, jakou se to počítá, jo? Takže budu rád, když mi to pošlete, já si přiznávím posluchače. Určitě pošlu, ještě se na to podívejte, aby tam nebylo něco fejkovýho, ale jak já jsem si to četl, tak jsem si to vybavoval, ty kauzy, protože mě je 53, že jo, takže už... Taky pamatujete? Taky pamatuju, ale jo, tak si to jako zkontrolujte, já si myslím, že to tam prostě dokonale sedí a říkám, není tam všechno. Jo. Dobře. Jinak ještě, jestli nezdržuju, tak ještě k tomu panu Hauplovi, jako já ho uznávám, jako poslouchám ho u vás v rádiu, jako beru ho za odborníka, ale taky mi tam teda neseděly nějaký ty jeho řeči. A když on založil ten web, kde vlastně... dává, kde jsou různý vlastenecký setkání a přednášky a takový, že jo? Ano. No, tak já když jsem na to koukal v loni někdy, já nevím, v létě nebo kdy, teďko už jsem tam dlouho doby nebyl, tak tam byla třikrát uvedená trikolora právě, jo. Takže, tady... Ano, máte pravdu, dokonce tady byl kousek od nás, měl trikolora, měla nějaké setkání a byl tam pozvaný pan Hampl a vystupoval tam. On má k trikoloře blízko a já vám řeknu proč, protože on o sobě nepokrytě prohlašuje, že je zarytej pravičák. A na druhou stranu zase podpořil Jaroslava Foldinu v krajských volbách v Ústeckém kraji. Ono je to takový s tou levicí pravicí dneska už jako o ničem. Jo? O ničem. No, můj kamarád mi taky teďko minulý týden jsme se o tom bavili, protože já jak můžu, tak s nima chci komunikovat, že aby těm odevíral oči a protože on sleduje můj z Facebook, tak mi říká, ale ty vypadáš jako, že jsi spíš jako levičák. Tak na ně koukám a říkám, jak jsi na to přišel. On říká, no těma příspěvkama ty sociální věci, já říkám, a ty říct, že to není potřeba, protože já tam sdílím třeba to, co je od Karly Maříkový, jakože jo, takový ty věci, to, co je potřeba normálně k životu, a říkám, jak by to vypadalo podle tebe, jako podle pravičáka, jako vymazat to, jako zrušit to, nebo co, jak si to myslíš? Víte, ona dneska se, zaprvé ty publici si sami nevědí, jak vůbec ty pojmy pravice, levice a střed vznikly. Já jsem se na to svýho času ptal ministryně školství Petry Buzkové a čuměla na mě jak vyvoraná myš, protože oni nejsou vzdělaní. A takže oni to taky nevědí, ty současní politici. To jsem si přesvědčil dotazy u několika politiků vrcholnej. Ale hlavně ona se ta pravičáckost a levičáckost, ona se ta rozhraněnost se stírá. Já bych řekl, že teď se můžeme dělit tu politickou scénu na strany, které jsou pronárodní a protinárodní. A to je ten... Ano, přesně tak. Tak jo, díky moc. A nebo co je potřeba a co není potřeba. Ano, to taky. Jo. Tak, a ještě jenom maličkost, já jsem vám posílal maila na kontakt paní Hani Zvirtek-Hamplový, nebo Jana. Ano, Zvirtek-Hamplová, ano. No, jestli jste to dostal, jestli jste to četl. Pošlete mi to ještě jednou, prosím vás, já jsem si to přečet, pak jsem ale, to bylo před Vánoci, pak jsem měl spoustu jiný práce a ono mi to teďka zajelo a já to tam hledala, nemůžu najít, jo, protože já tam mám asi 2 miliony z těch, tak mi to pošlete znova. Já se určitě vozu, rád bych ji tady měl. Já taky, jako potřebujeme nějakýho právníka. Přesně tak, ano. A ona je moudrá. Ať dá dohromady nějaký tým, protože to, co se děje, prostě není možné. Tak jo, tak já vám teda děkuju, už nebudu zdržovat. Přeju ještě teďkom jako hezký nový rok. Vám i studiu, ať se daří. A pošlete mi ten mail, naschle. Naschledanou. Určitě pošlu, naschle. Díky, naschle. Tak vážení přátelé, Soničko, máme
27. Máme před koncem, tak závěrečné slovo má mít vždycky žena, tak prosím, protože budeme muset končit. Děkuji, já bych ještě se sklouzla k tomu Václavu Klausovi mladšímu a řekla bych, že člověk, který chce být lídrem strany, by se neměl chovat negativně. A já vidím právě u něj, že tam je ta negativita, že je tam to nepříjemné, co odrazuje lidi a on voliče potřebuje. Takže já v podstatě se říkám, že se chová kontraproduktivně a já bych s ním, s takovýmhle člověkem určitě do Holportu nešla. Já bych s ním nešla ani na kafe. Na to do Holportu. Dobře. Tak to je ode mě všechno. Vážení milí posluchači, děkujeme vám za vaše reakce. Chtěli jsme slyšet, jaký máte názor vůbec na tento dopis, na to, že se takhle vyjádřili vlastenci i v kontextu toho, že vlastně pan prezident udělal trošku čáru přes rozpočtem všem, kteří ještě chtěli si dělat různé promo a utrácet peníze a většinou se ten datum voleb stanovuje asi 3 měsíce před tím, než se konají. On to udělal tedy vlastně od začátku roku, čímž skřížil plány určitým uskupením, jak jsme tady probírali. A já myslím, že je to dobře a že by to mělo být hodně průhledné. A hlavně si přejeme, abychom všichni dostali zdravý rozum. Vladimíre. Ne, děkuju, všechno. To je všechno. Zdravý rozum máš. Já se musím rozloučit, ano. Protože se musím spojit s panem Janem Skalickým už dříve než obyčejně. Posledně říkal, no. To hrozně zlobilo, tak abychom to vypilovali, tak proto musíme končit už dobře. Takže to je ode mě vše a budu se těšit v 19 hodin a my si zase popovídáme někdy jindy zase za nějakým jiným problémem. Nebo večer potom. Tak jo, mějte se moc pěkně a příjemný poslech dalších pořadů. Zatím naslyšenou.